Vážení přátelé, mé jméno je Bronislav Ostřanský, jsem vědeckým pracovníkem Orientálního ústavu Akademie věd a v následujících minutách by vám chtěl popovídat o islámu. Islám je monoteistické náboženství, ano, tedy jeho věřící věří v jednoho jediného boha. Je to náboženství, které je druhé nejrozšířenější po křesťanství, ale zároveň nejrychleji se šířící, takže je otázka času, kdy se stane tím prvním nejrozšířenějším. A zároveň je to náboženství, které je suverénně nejdiskutovanější, jak jsme se mohli před několika málo lety přesvědčit i v českém prostředí, kdy debaty velice bouřlivé a často plné vzedmutých emocí zaplnili český internet, ano, sociální sítě a tak dále. Takže ovšem o tom my hovořit nebudeme. My se v následujícím výkladu zaměříme na ty klíčové body, abyste si mohli udělat sami představu, odkud islám vzešel, v co muslimové věří, jaké jsou základní body, kterých by se měli držet ve svém životě. Takže si pokusíme nastínit takovou stručnou faktografii a abych nedělal uspavače hadu, tak se pokusím, abych byl svižný a stručný a začneme tím prvním bodem výchozím, ano, kterým je rozšíření. Islám v dnešní době má zhruba 1,5 miliardy až 2 miliardy následovníků prakticky po celém světě. Přesné číslo neexistuje, nejčastěji se ty odhady pohybují právě ve zmíněném rozmezí. Islám je náboženstvím dominantním anebo velice zastoupeným ve více než 50 zemích po celém světě, které se táhnou od Maroka na západě až po Filipíny na východě, když to takhle shrneme, od subsaharské Afriky až po střední Asii. Tady je třeba říci, že v dnešní době existují muslimské menšiny též v Evropě, ve Spojených státech amerických, v Austrálii, v Jižní Americe, takže je to náboženství, které je skutečně rozšířené po celém světě a jeho projevy a prožívání se často velice liší, takže někdy taky najdete v publicistice, že se píše o různých islámech, ano, v různých koutech světa a podobně. Tady je třeba doplnit jednu důležitou věc. Velmi často lidé pletou dohromady dva pojmy, muslimové a arabové. Arabové dnes tvoří přibližně 1/5 celkového počtu věřících a jsou soustředění v oblasti tak zhruba od Maroka až po Irák. A ta tvoří historicky, kulturně to srdce muslimského světa nebo v úvozovkách světa islámu, ale jsou mimořádně důležití právě kvůli svému jazyku, protože arabština hraje v islámu zcela stěžejní roli. Muslimové věří, že lidem se dostalo zjevení od Boha právě v tomto jazyce, ve kterém je i jejich svatá kniha Korán. Tak. Pokud bychom měli vyjít od základních věroučných bodů, islám je monoteistické náboženství a samotní muslimové si velice zakládají na tom, že jejich víra v jednoho jediného boha je absolutní, ano, bez jakýchkoliv kompromisů, což je mimochodem bod, který často vytýkají jiným monoteistickým náboženstvím, konkrétně judaismu a křesťanství, když tvrdí, že u nich v tom vnímání jedinosti boží došlo k určitým kompromisům a následně zdůrazňují, že islám skutečně vychází z naprostého a absolutního monoteismu. Tomu se v arabštině říká tauhid. Tauhid je stvrzení jedinosti
Boha, to znamená nejenom, že Bůh je jeden, jediný, ale je jednolitý, s ničím nesrovnatelný a jako jediný smí býti uctíván. Tady tento bod se odráží i ve vyznání víry. Tomu se arabsky říká šahada a ve vyznání víry se praví, není božstva kromě Boha a Mohamed je posel boží. V té první části vyznáním, že není Boha kromě Boha, ano, tedy Boha s malým B, kromě Boha s velkým B, ano, se věřící přihlásí právě tady k tomuto absolutnímu monoteismu a tím, že vyzná, že Mohamed byl posel boží, zároveň přijímá jako pravdivé a závazné to, co skrze proroka, ano, Bůh lidem vyjevil. Tady toto vyznání víry, šaháda, ano, bývá někdy nazýváno prvním z takzvaných pilířů, pěti pilířů víry. Dalším pilířem je modlitba. Muslimové by se měli modlit pětkrát denně, přičemž v pátek by se měli modlit společně. To je kolektivní modlitba, která se odehrává v mešitách k tomu určených. Dalším pilířem víry je půst v měsíci Ramadánu, kdy by se muslimové od rozbřesku do soumraku měli vyhnout jídlu, pití, sexuálnímu styku a dalším aktivitám. No, další důležitý bod je zakát. Ano, zakát v arabštině označuje něco, co bychom mohli nazvat náboženskou daní. To znamená, že muslim je povinen, pokud jeho majetek překročí určitou mez, z něj odvádět část, určitou část ve prospěch celku. A tento bod bývá často zdůrazňován jakožto doklad společenské solidarity muslimů a soudržnosti obce. A konečně poslední povinností je vykonat pouť do Mekky, velkou pouť do Mekky zvanou Hajj, která se provádí v přesně vymezeném čase a její součástí jsou přesně předepsané rituály, což je ovšem na další povídání. Tady toto, co jsme si říkali, ano, těch pět pilířů víry, často bývá shrnováno cizím slovem ortopraxe, ano, tedy správné počínání, protože jak často ve výkladech o islámu zaznívá, tak u muslimů je klíčové nejenom to, v co věří, ale hlavně jak konají. Ano, tam často bývá opakováno to klišé, že víra bez skutku je mrtvá. No, takže muslimové mají předepsáno, jak před chvíli zaznělo, vykonat některé skutky, které jsou závazné a které jsou povinné a jejich víra by měla zahrnovat určité věroučné body, které ovšem na rozdíl od tady tohoto známého shrnutí, ano, těch pěti pilířů islámu, není jednoznačně formulováno, ale zahrnuje víru v proroky, ve zjevené knihy, posmrtné určení člověka, to znamená odměnu či trest na onom světě. Tak, tady je třeba, tady se zastavíme. Víra v proroky a zjevené knihy. Muslimové totiž věří, že zjevením, které se dostalo proroku Muhammadovi, zhruba někdy na počátku 7. století našeho letopočtu se uzavřel určitý proces, kterému se říká dějiny proroctví. Ano, jinými slovy, že Bůh
komunikoval s lidstvem od samých počátků, aby jim dával návod, jak správně žít a jak respektovat jeho přikázání. Tady je potřeba připomenout, že to vnímání historie, ano, tímto náboženským prizmatem, je vzestupné, lineární, ano, to znamená, že když to řeknu jinak, že od prvního člověka, který podle muslimů byl zároveň prvním prorokem, Adam, ano, Adam je Adam, se ta boží zvěst vinula celými dějinami. A skrze vystoupení velkých postav, z nich mnohé známe pod jinými jmény ze Starého zákona, byli lidé nabádání, instruování, poučování. Ano, byla s nimi tedy vedena komunikace. No a jak muslimové věří, tak i lidem před zjevením islámu se dostalo jistého podílu na božím zjevení, ale tento podíl nebyl úplný. Často ta slova proroku, ano, byla zdeformována, pokřivená. No, takže když to shrnu, muslimové věří, že Bůh komunikoval s lidmi od samého počátku skrze vystoupení dlouhé řady proroků, ale teprve vystoupením Muhammadovým, který žil zhruba v letech 570 až 632 našeho letopočtu. Teprve zjevením Muhammadovým se lidstvu dostalo úplného, neskresleného slova Božího. A tady toto slovo Boží bylo sebráno, ano, a byla z něj poskládána, ano, z těch jednotlivých útržků zjevení, protože proroku Muhammadovi, jak muslimové věří, se dostávalo zjevení po dlouhou dobu, tak toto zjevení bylo poté poskládáno, ano, do knihy, která se jmenuje Korán. Ano, český Korán, v arabštině je to Al-Kur'an, což znamená doslova čtení nebo recitování. A muslimové věří, že tady toto svaté písmo jejich je dokonalým a autentickým zjevením, které završuje komunikaci Boha s proroky. Proto taky prorok Muhammad bývá někdy nazýván pečetí proroků. Dále jsme si říkali zjevené knihy, tedy bod, který patří k článkům víry, protože muslimové věří, že jako proroku Muhammadovi se dostalo zjevení Koránu, tak i prorokům před ním se dostaly určité knihy. Ano, muslimové potom dále věří v posmrtný život. Ano, to znamená, že smrtí vše nekončí, ale člověk poté je souzen. Ano, když skončí tento svět, tak přichází okamžik zmrtvých stání a okamžik soudného dne, ano, kdy lidé jsou souzeni podle toho, co vykonali, jak smýšleli na tomto světě, a muslimové věří, že dostanou odměnu nebo odplatu podle toho, jak si počínali. Ano, že skončí tedy v nebi nebo skončí v pekle. Muslimové také věří, a to je důležitý bod, v existenci dalších živých, ano, bytostí, než jsou lidé, takže vedle lidí existují též andělé, kteří byli stvořeni ze světla, a džinové, které znáte určitě z různých pohádek, a ti jsou vnímáni jako bytosti, které byly stvořeny z ohně bezdýmného. Takže zatímco člověk, jak říká tradice, byl vytvořen
z hlíny, ano, do které byl vdechnut životodárný duch, tak andělé byli vytvořeni ze světla, jsou to bytosti nepohlavní, jsou to bytosti dobré, džinové, ti jsou bytosti pohlavní a mohou být dobří a mohou být špatní, ano? A džinové mohou být muslimové, mohou být nemuslimové, no a džinové mohou pomáhat a také můžou škodit. A když se podíváte třeba do pohádek Tisíce a jedné noci, správně bychom měli říkat knihy Tisíce a jedné noci, protože z velké části to vůbec žádné pohádky nejsou, také tam uvidíte dlouhou galerii příběhů, kde se objevují džinové. Takže tady je třeba říci, že muslimové z toho svého původního východiska, z pouští arabského poloostrova, se postupně rozšířili po velké části světa, jak jsme si říkali na samém začátku. A v průběhu tady toto šíření se, oni na jedné straně šířili svoji víru. Ovšem na druhé straně sami přejímali zvyklosti obyvatelstva, kde přišli. To znamená, že vnímání islámu je neoddělitelně spojené s různými lokálními zvyklostmi. To znamená, že to, jakým způsobem se budou chovat například muslimové v Egyptě, je velice rozdílné, co uvidíte, když navštívíte například nějakou muslimskou komunitu ve Spojených státech amerických. Ale co chci říct, že to náboženství v pohledu muslimů není jenom o duchovnu. A to je taky další důležitý rozdíl proti našemu běžnému zdejšímu vnímání. Ano, že náboženství je něco, co se týká duchovního, ano, a ponechává stranou praktické otázky. V islámu to takto není. Muslimové samotní zdůrazňují, že islám je vlastně prolnutí tří okruhů. První, kterému se říká akída, ano, to je vlastně věrouka, ano, to je dogmatika, doktríny, to, co jsme si říkali, ano, v co člověk věří. To druhé je šaria, ano, což znamená soubor ustanovení božího řádu. Ano, k tomu se za chvíli dostaneme. To znamená, jak by člověk měl konat, jak bys měl počínat v různých sférách svého života. Za chvíličku to rozvedeme. A to třetí je hadára. Hadára, kultura nebo civilizace. A tam spadají různé zvyklosti, obyčeje, tradice, postupy, praxe, provázející člověka od dětství, ano, od kolébky až po hrob. A to, jakým způsobem jsou ty různé zvyklosti prožívány, ano, to je často velmi podmíněno nejenom ohledy náboženskými, ale různými lokálními zvyklostmi v té či oné části světa. No, ale vraťme se zpátky k tomu druhému okruhu, který tady zazněl. A to je slovo šaria. Slovo šaria vyvolává velké emoce mezi nemuslimy. Často bývá vykládáno jako islámské právo. Šaria je mnohem více. Je to soubor ustanovení, o kterých muslimové soudí, že nepocházejí z tohoto světa. To znamená, že jejich zdrojem je nadpozemská, ano, neboli, jak se říká, transcendentální moc. A je to soubor ustanovení, které nějakým způsobem ovlivňují život člověka. Nejedná se tedy jenom o právní předpisy, ale též o zásady, v co správně věřit, jak si počínat, i otázky etické. To je velmi důležité. Islámské právo
v arabštině zvané fiqh, je disciplina, která vykládá tady tento soubor ustanovení. Šaria tedy ovlivňuje, nebo správně bychom měli říci, má ambici ovlivňovat. Ono totiž islám je náboženství. A jako takové to není, prosím vás, žádný software. To znamená, že jsou muslimové, kteří svým náboženstvím žijí a je to středobod všeho. Je to pro ně to nejdůležitější. Je to něco, co prožívají naplno a co je ve středu jejich pozornosti. Ale potom je neméně muslimů, kteří jsou muslimové, protože se narodili v muslimském prostředí a berou toto jako součást své identity, o kterou třeba se nemusí příliš mnoho zajímat. To znamená, že přestože jsou muslimové, tak třeba nejen, že nepraktikují, co by měli jako muslimové praktikovat, ale v podstatě se o své náboženství až tak moc nezajímají. No a mezi těmito dvěma krajními póly potom najdeme různé mezistupně. To znamená, že takové to kliše, které se objevuje v internetových diskuzích, ano, že muslim je buď zbožný nebo zbožný, fanatický, bigotní nebo žádný, tak to je naprostý nesmysl. Ono podobných nesmyslů je na českém internetu velké množství, ale je třeba to brát s velkou rezervou, nebo respektive je třeba být obezřetný, pokud jde o současné, řekněme, informace o islámu na internetu. Tu je třeba být kritický k různým zdrojům, protože o islámu najdete například na sociálních sítích neuvěřitelné nesmysly, které sdílí neuvěřitelné množství lidí a často velice vzdělaných i kriticky smýšlejících. Ale zpátky k tématu. Tedy šaria je určitý komplex zásad, ano, ustanovení, které se týkají celého života. Dotýkají se taky stránky etické. Tady a tím se pomalu blížíme ke konci, se dostáváme k bodu, který se nazývá střední cestou. Střední cesta je cesta vyhýbání se extrémům. Ano? Držet se stranou krajností. A to je bod, který muslimové velice často zdůrazňují, zejména když se baví s nevěřícími, tak oni často říkají, že oni jsou tím lidem středu, ano, ahl al-wasat, tedy lidé, kteří se vyhýbají krajnostem. A to se projevuje ve všech ohledech. Tady toto muslimové zdůrazňují, ať už se hovoří o ekonomice, ano, na jedné straně je ten bezuzný kapitalismus, jo, kde zisk za každou cenu může jít přes mrtvoly, ovšem na druhé straně je to rovnostářství, které ubíjí hospodářskou soutěž, ano, a jak muslimové zdůrazňují, prorok sám byl obchodník, jo, to znamená, že věřící jsou vybízení k tomu, aby se snažili, ano, postarat se o sebe, aby se snažili něco třeba dokázat, ale zároveň je kladen důraz na určitou společenskou soudržnost a solidaritu a charitu. No, tato střední cesta se objevuje v nejrůznějších oblastech. To je bod, na který v diskuzích s muslimy narazíte, ať už se hovoří o politice, nebo třeba o sexuálním životě. To je jeden z krásných příkladů, na kterém se to dá demonstrovat. Muslimové často, budu parafrazovat jejich argumentaci, říkají, že i v této oblasti oni se vyhýbají dvěma extrému. Ano, na jedné straně je celibát, to znamená odmítání sexuality, naprostá zdrženlivost, která může být motivována různými důvody, ano, třeba mnišstvím, jo, jako extrém, který může vycházet z určitých náboženských představ. Ovšem, na druhé straně zase považují za extrém bezuzdnost,
nikterak neregulovanou sexualitu, která potom vede k různým projevům, jako je promiskvita, prostituce, rozvodovost, pornografie a tak dále, což často muslimští kritikové vytýkají právě v jejich pohledu prohnilému západu. Ale sami zdůrazňují, že sexualita je dar, to znamená lidé od dar od Boha, lidé by jej neměli odmítat, ale zároveň by neměli být bezuzdní a měli by nějakým způsobem respektovat daná pravidla. A islám, jak jsme si už naznačili, vznikl v 7. století našeho letopočtu. Ano, to znamená ve společnosti, která byla naprosto odlišná od té naší. Jenomže v dnešní době muslimové v 21. století často musí řešit otázky, které v době, kdy došlo k formování jejich náboženství, řešeny být nemohly. A tady je třeba říci, že toto, ano, snažení se vyrovnat se s potřebami dneška vede k obrovské pluralitě, názorové rozrůzněnosti a zároveň dynamice v současném islámu. To znamená, že současnost není taková, že by muslimové, ano, jako nějaká zlořečená masa tahli za jeden pro vás proti nevěřícím, ale muslimové sami se v dnešní době často přou, jaký je ten správný výklad islámu, jak by měli muslimové přistupovat k fenoménům, které v době, kdy k formování jejich náboženství docházelo, ještě nebyly na světě, ano, jako například demokratické principy, politický pluralismus a tak dále, a tak dále. Zkrátka, v dnešní době dochází k tomu, co někteří odborníci i publicisté poeticky nazývají bojem o srdce věřící. To znamená, že o srdce, ano, o mysl věřících bojují různé výklady islámu. Ano. A v té široké škále různých proudů, ano, a cest, najdete obrovské rozdíly. Na jedné straně jsou takové pohledy na islám, které jejich stoupencům nikterak nebrání začlenit se například do běžné v uvozovkách západní společnosti, aniž by tím přišli o svou v uvozovkách muslimskost. Na druhé straně ovšem existují i takové proudy, které jsou se zdejším, ano, já používám v vozovkách západním způsobem života, naprosto nekompatibilní. To jsou, ano, ty různé radikální výhonky, které novináři často nazývají džihadisté a podobně. Takže tady je třeba říci, že z islámu každý den, ano, když se podíváte do zpravodajství, vychází mnoho dobrého i mnoho zlého. A právě pro tuto rozrůzněnost, ano, a dynamiku neradno nikterak generalizovat. Ano, islám není ani černý, ani bílý. Islám je fenomén, který neustrnul někde v širém dávnu věku, neustále se vyvíjí a máme-li se s ním nějakým způsobem vyrovnat. A to je téma, které je pro Evropu stále více a více naléhavé. Je potřeba jej hlavně poznat. To je klíčový bod. To znamená snaha o věcnost a o poznání. Nikoliv nenechat se omezit nějakými ideologickými klapkami na očích. Tak, takže tady bych skončil. Děkuji vám za pozornost
A kdyby vás něco z toho, co jsem tady říkal, zaujalo, nebo byste chtěli třeba doporučit nějaké čtení a podobně, tak mi můžete napsat. Kontaktní údaje na mě najdete na stránkách Orientálního ústavu Akademie věd www.orient.cas.cz. Naschledanou.